Já už jsem. Skoro. Nemůžu taky? Tak to blekám. Ne? Vaškovi nebo Vaškovi, jsi vybrat. Hej, Vítu. A jde do Vítka. Radši Vítovi. Jo, ne. Já. Tak na lístku. To bude pěkné. Chtěli jste to? Jo, natočíme. To byl Huban. Kde to bude vám? Ale bych chtěl už Radkovi Vítě vypadl. No, že je to nejlepší. Hej, ne si Vaška. Celý Vaška je flaška. Vaška je flaška. No tak komu já? No, daj Vaškovi. Nebo Radkovi. My nemůžeme. Jo, přesně, my nemůžeme. Tak jenom to dáme. Tak to Václava možná. No, tak to no, dělej nemůžu. No pojď. A nedávám francouzák. To se dneska musím stalo. Tak to dáme na face. Ne, když to Škoda, že to vypadl. Ne, jo, třeba tebe bojíš, to jsem něco. Tak jo, zavolaj někomu blízkému, ale teď může přijít. Jo, chceš jít s tím sem? Ne. Jo, zase. A nebo Radkovi pusu. Na lístku. Ty za moje číslo? Ne! Radkovi pusu. No. Pušti, ty žádnou holku nemáš. Nebo ona má kluka. Radku, buď ho. Ne. Ona má? No jo. Ne, má. Koho ona má? Jo, ne, tak ty se koho má? Co máš? Já jsem musel mít dít. Ej, Radku. Vítě. To je čuně. Kdybych neměl Ty za Elia. Nebo za Frankou. Tady. Tak jo. Můžeš si vybrat, kromě mě. Pro jistotu. Nekaj. Dáli co? Jako vždy. A teď si tohle takže na pusu. Ježišmarja, to hora jako udělá. Jo, na nás, na pusu. Až budeš si dávat Vaškovi, tak mu nedáš nic. Tak na lístku. Jo. Nemáte to? Má to. Mě to začíná bavit. Ale už mě nastřelí. To taky začíná. Tak dělejte. Ještě ty nejlepší. Díky, mama. Co? Nemůžu být na výběr. No, můžeš si to až strejky. Dělaj. Kdo se ví, já jsem Dělaj. Studování hry. To se tam vidíte, že to bude normálně, ne? Ano, požádali to. No, ne, dávaj lístku. Zuzano, pořád. Jo, je to tady. Táhni s tím, musím tě jeden. Já tě zmátím čuráku. Táhni se otírat do své imaginární holky. Dá někomu. Dobře. Ale tam tady z toho. Liduše. No, klidně mi. Aha, Jarku. Jarek hraje? Ty hraješ? Ale jenom tady jste pětky. Já teda ne, nebo šestky. Díky, ne. Co dala? Můžeš si vybrat. Víti, Vaška a Jarka. Ne, Vítě a Vašek Jarek. Já taky. No, hraješ. Ne,
Já jsem taky zadaný. Jo, na setině mám dáhnu. Dělej mikrofon, kurdy. Dávaj mu pusu. Lidskovi, na lidsko. Ne, puso. Tadu nechce. Takhle nezahne. Můžu přibližovat? Ne. Do trenek. Daj pusu, Karol. Lidsko, on chce tebe. Já ho nechci. Jinak do trenek. Na kozičko. Hej, ale už netáč. Hej, dělejte. Tak co? Na kozu. Dělej, ale. Kašlu na to. Ne. To si neutírají do mě. Co? Dělej. Ježiš, sorry. Ne, to bylo malinko. Tak no. Rilka. Rilka. No, Vašku, dělaj. Jo, dej někomu tady pusu. Patrikovi. Ne, na mě se nedívej. Ten má. No, to během dava nechci. Dej mu pusu. Hej, dělej. Někomu. Nasci. Jak náš? Ale to dělá na vítěz. Tak si jde mucha. Chceš hubomra? No, hluba bravo. A to francouzaka, dej francouzaka na pusu. Ne, francouzaka ne. To si zkusil, co mucha? No, úplně, vole. Ne, musí tam být pusou. Ne, on nevím, co dělal. A ty taky divně šáhal. Jo, šáhal. Jo, takto. A ne. To frigu. Ne. Já umím odesírat. Karle, co říkám? Ať ne hovězi. Vaškovi. Ne. Ne, kráva to Já vím co. Karolina kráva. Tak, Karol. No, teď říkaj na co? Karolina, co říkám? Nebo Barova kurva? Co jsi říkal? Karolina. No, toč, rychle. Toč! Ne! To, ale rychlo. Dej pusu lice. Jo, ale dělaj. Jo, ale na pusu. Na pusu. Ne. Hej, mu kouni. Ještě. Nočiška sladbe. Dělaj tam noč. A to se už šuplo. Podívej, jako si dal. Liška. Dej... Zase já? Jo, Hej, pojďme to uvíc. zmachni Karolíňakovi. Ne. Nesmí to být na stejné pohlaví. Tak ani Vaškovi na šáni. Vaškovi do... Ne. Tak dej třeba, já nevím, tak dej někomu pusu zase. Za Vítovi. Šáhni jemu na... Ne. Dej mu pusu na pusu. Ne. Tak co? Olízni mu ucho. Na líco, no. Pusou na líco. Někomu, vyber si. Já se prdel. Olízni to já se hej, ať olízni to ucho. Tam je. Ty si užíváš, jak ty taky. Daj pusu zůste. A dělej. Bez Už jsme na hovězí. Ať kolik to máš? Ale